Češi dlouhodobě prokazují štědrost. Například na pomoc malého Martinka poslali přes 150 milionů korun. Pro záchranu malé Madlenky stály davy před nemocnicemi, aby se zapsali do registru dárců kostní dřeně. Semknout se dokážeme i v období krize, ať už to byl covid, tornádo nebo povodně. Jaké příběhy s námi nejvíc hýbou a máme větší chuť pomáhat třeba v období Vánoc? I o tom bude dnešní Epicentrum. Téma proberu s ředitelem platformy Donio Adamem Sabo. Vítejte v Epicentru a děkuju za váš čas. Dobrý den. Kdybyste měl minulý rok definovat jedním slovem, jaké slovo by to bylo? Řekl bych solidární. Velmi solidární. My jsme měli minulý rok opravdu velmi dobrý. Nebyla žádná nějaká živelná katastrofa, která by vlastně tohleto ovlivňovala ty čísla, ale vlastně podle těch čísel, které jsme viděli za minulý rok, tak Češi pořád zůstávají opravdu jako velmi, velmi solidární a příběhy lidí, kteří se dostanou do nějaké nešťastné situace, jim nejsou lhostejné a pomáhají. Víme, kolik peněz se během loňského roku dokázalo vybrat a kolik projektů se zapojilo? Už víme, za loňský rok to bylo 635 milionů korun a ty peníze se poslaly nebo pošlou do necelých 3000 projektů. Vy jste zmiňoval slovo solidárnost, takže sledujete, že jsou lidé rok od roku štědřejší? Myslím si, že jo. Je to taky i z podstaty ty věci, že ta solidarita nebo solidárnost podle mě nejde jako zapnout a vypnout vlastně jeden rok. To znamená, že ona vlastně jako roste v tom čase. A myslím si, že i vzhledem k tomu, že se o ní víc mluví, že je víc příběhů, který potřebují pomoc a mají i pozornost v tom veřejném prostoru, tak i ty lidi vlastně chtějí být toho součástí, chtějí pomoct, vlastně není jim to lhostejný, takže si myslím, že zapojují se do té solidarity víc a víc lidí, což si myslím, že je samozřejmě správně. Máme za sebou Vánoce, to je období často spojované právě s pomocí druhým. Funguje řada projektů, u nás je to třeba Zázrak blesku. Dá se říct, že to je období, kdy jsou dárci aktivnější? Jednoznačně. Jenom my to vidíme vlastně každý rok. V podstatě je ty čísla, jak jsou, tak jsou i bez toho, že by tam bylo prostě něco speciálního, do kterého třeba nějaký projekt, ať už jednotlivce, nebo vlastně společenský, tak se do pomoci zahrne více než jako dvakrát tolik. To znamená, že vlastně ty čísla jsou vlastně dvojnásobný oproti těm běžným měsícům. Takže Vánoce jsou to nejvýraznější období, nebo je ještě třeba nějaké? Vánoce jsou nejvíc v tom. Myslím si, že ty lidi, je to takový prostě, že lidi chtějí pomáhat před těma svátkama, chtějí něco vrátit do té společnosti a je to podle mě na to nálada. Lidé si můžou na Doniu vybrat odvětví, ve kterém by rádi nějakou sbírku podpořili. Můžou si vybrat, jestli chtějí přispět na seniory nebo na pomoc zvířatům. Komu dárci nejčastěji pomáhají? Rodiny a děti, jednoznačně. Vlastně, že bych to vzal ještě trošku o level níž, tak ta největší koncentrace pomoci jsou, když se zachraňují životy. Když prostě je nějaká naděje na to, že se může zachránit lidský život a samozřejmě ještě specificky, pokud je to třeba jako dítě, tak tam vlastně ta pomoc a aktivace těch dárců, ať už pravidelných anebo nových, je opravdu vlastně největší. Existuje u vás i možnost stát se pravidelným dárcem. Tam sledujete nějaký rostoucí trend, využívá to hodně lidí? Ta možnost existuje, nicméně nevidíme tam trend, že by ta možnost nějak stoupala, nebo obliba toho produktu, že by stoupala. Je to i proto, že ty lidi si chtějí vybírat ty příběhy, chtějí vlastně navnímat ten příběh jako takovej, co se stalo, proč se stalo a chtějí si to jako vybrat. To znamená, ten nápad říct, já někam budu posílat nebo budu odcházet třeba z účtu pravidelně každý měsíc nějaký peníze a pomůže to je jako super, ale ty lidi chtějí vlastně vědět, do čeho přispívají. To znamená, že oni sice jsou pravidelní dárci, ale není to tak pravidelný, že by to bylo třeba každý měsíc, že by si řekli, tak teď jdu a vyberu si, ale vlastně když je něco jako chytí třeba někde na sociálních sítích, nebo prostě se někdo o něčem zmíní, hele, tady je příběh na Donio, myslím si, že bychom třeba měli pomoct, tak to je pro ně mnohem vlastně silnější, než kdyby prostě se třeba posílali jenom pravidelně někam peníze. Rozumím. U jednotlivých příběhů je částka, která je zapotřebí vybrat na předem určené časové období. Je ten časový termín u každého příběhu stejný a kdo ho vlastně určuje? My máme 60 dní
ten příběh, ale samozřejmě pokud je potřeba nebo vidíme, že by třeba tam mohlo ještě něco jako pomoct, tak ho umíme prodloužit. Ale je pro všechny stejný. Takže se nedostávají lidé třeba do časové tísně, že by nestačily ty peníze vybrat? Těch 60 dní je opravdu jako relativně jako komfortní pro to, aby ty peníze vybrali. Ono i ta křivka té pomoci se vlastně mění v tom čase. Když se ten příběh spustí, tak je samozřejmě ta pomoc, která vlastně jako přitečou ty peníze do toho cílu nejrychleji. Potom vlastně to je takový jako výrazně nižší, že prostě se to sbírá postupně, tak jako jak se k tomu lidi dostávají k těm příběhům, kde se o tom mluví a podobně. A potom samozřejmě před koncem zase je třeba nějaká aktivace. Pokud ale už vidíme, nebo vlastně i ten zakladatel toho příběhu, ten, který potřebuje pomoct, ví, že už tam vlastně nemá vlastně ani od koho, jo? By tam vlastně ty peníze přiběh, tak řeknou dobrý, tak vlastně skončí ten příběh, skončí ta kampaň, nebo skončí ten projekt a vlastně vyplatí se peníze. I za cenu toho, že protože tam je požadovaná částka, která by byla vhodná pro to, aby se vybrala, a i když se nepodaří vybrat, tak ty peníze. Vždycky posíláme 100%. Je důležitý, aby ty peníze, které se vyberou, i když se nevybere prostě 100%, anebo když se vybere víc než 100%, taky může být samozřejmě, tak aby byly vlastně naplněný ty požadavky, na co ty peníze půjdou. Jo, není možný, že prostě se vyberou nebo nevyberou peníze, když řeknu, já tady potřebuji třeba vozíček, ale vlastně nevyberu ty peníze a koupím si za to kolo. Když bych řekl, to není možný. Jo? Musí ten člověk ty peníze, který vybral na Donio, použít na ten vozíček, a pokud to nestačí, tak prostě si to musí třeba ty peníze nejít někde jinde, ale vždycky ty peníze, které jsou vybrané na Donio, musí jít na účel té sbírky. A jak si toto ověřujete, že ty peníze skutečně zamíří tam, kam mají? Dvěma způsobama. Buď víme rovnou, prostě dostáváme účtenky, faktury od toho zakladatele, kam ty peníze využil. My to potřebujeme mít doložený, aby jsme věděli, že ty peníze byly opravdu použitý na ten účel té sbírky. A nebo jsme schopni to platit i my napřímo. To znamená, když třeba někdo potřebuje léčbu v nějakém specializovaném zařízení, tak my řekneme, hele, my ty peníze nebudeme třeba posílat rovnou tomu zakladateli, který by je poslal tomu zařízení, ale řekneme, tak ať fakturu vystaví třeba tady na sebe, ale prostě, aby jsme to zaplatili my. To znamená, že vlastně my ty peníze potom pošleme napřímo rovnou tomu zařízení. Mm-hmm. Takže my víme, že to vlastně bylo opravdu na ten konkrétní účel. Jasně. A setkali jste se, nebo respektive jak si ověřujete, že se jedná o pravdivý příběh, že se nejedná o podvod? Jo. Vždycky na začátku toho příběhu my potřebujeme dokumenty, které to vlastně deklarují, že ten příběh je pravý. Znamená, že za prvním potřebujeme identifikovat toho zakladatele a potom podle typu té sbírky my potřebujeme získávat ty dokumenty. Například pokud někdo říká, já mám těžkou diagnózu a potřebuju třeba léčbu nějakou specializovanou, tak my řekneme, dobře, potřebujeme zprávu od lékařů, potřebujeme třeba příběh, jak se to stalo, potřebujeme i třeba doporučení toho lékaře, že tato léčba je pro vás vhodná. Když třeba někdo řekne, že mu zemřel jeden z partnerů a je třeba sám na výchovu dětí, tak my řekneme, jasně, potřebujeme úmrtní list, potřebujeme vlastně rodný listy těch dětí a podobné věci. U neštěstí třeba, když jsou živelní pohromy, požáry nebo povodně, tak potřebujeme zase nějaký doklad k tomu, že ten člověk třeba vlastní ten dům nebo že v tom bydlí, potřebujeme zprávu od hasičů, od pojišťoven a podobně. To znamená, že na základě z těch všech dokumentů můžeme říct, ano, je to prostě legitimní, můžeme vlastně spustit sbírku. A setkali jste se s případy, kdy se pokoušel založit sbírku nějaký podvodník? Setkáváme. Neřekl bych úplně podvodníci, těch jako málo, my vlastně v tomhle to úplně jako nechceme jim říkat podvodníci, ale za první my máme celkem dost výrazný filtr na začátku, to znamená, že ty lidi, kteří k nám chtějí založit vlastně sbírku, už ví dopředu, jaký dokumenty podle typu toho příběhu budeme potřebovat. A jsem řekl, že to já vlastně jako nemám kde sehnat, tak už to prostě dál neskouší. Mm-hmm. Někteří vlastně třeba i mají všechno, ale nemají ty potřebné dokumenty. Jo, že řeknu, já to třeba nemám, říkám, dobrý, ale my vlastně jako, i kdybychom rádi věřili, my ten dokument potřebujeme, protože my jsme tu od toho, aby jsme chránili vlastně ty dárce, který by tam ty peníze potom přispěli. Jo, to znamená, že my bez těch dokumentů to opravdu jako pustit nemůžeme, ale někdo prostě to třeba opravdu jako zkusí. Neřekl bych, že by to bylo prostě, nebo nemám takovou ambici, nebo nechci jako úplně tomu říkat, že by to bylo jako účelový podvod. Každopádně my vlastně to máme opravdu velmi silně vydlážděný pro to, aby jsme to dokázali obhájit, že ten příběh, který se na Donio objeví, je vlastně podložen těma dokumentama, který ho deklarujou.
Řekněme, že sbírka je úspěšná, podařilo se vybrat požadované peníze. Je tam pro zakladatele těch sbírek nějaká časová prodleva, kdy můžou znovu třeba založit sbírku, nebo to není nějak časově omezené? Není to takhle způsobený, že by to bylo přímo jako taxativně, že tak teď si vybral vlastně peníze a můžeš až vlastně zase za nějakou dobu. Je to totiž strašně specifický. Jo, teď jsme měli třeba příběh paní, která potřebovala vybrat peníze na léčbu. Ta se povedla vybrat ta částka, paní zahájila léčbu a byla úspěšná ta léčba. Ale ne úplně vlastně, že by to bylo dobrý, tak jsem z toho venku a jsem můžu žít život, ale potřebovala vlastně vybrat další peníze na pokračování té léčby nebo vlastně další level té léčby. Tak vlastně nás poprosila znovu pomoc nebo přes Donio dárce. Takže samozřejmě my jsme jí jako pomohli. Naše práce je v tom, aby jsme vlastně i těm dárcům řekli, ale tohle je spojený s touhletou sbírkou, třeba už jste tam přispěli, nebo ať vidíte vlastně plný ten kontext, jo? Že to není tak, že prostě jeden člověk by vybíral na tu stejnou věc dvakrát, ale vlastně, aby tam byl ten kontext, že tady už se vybrali peníze, pomohlo, takovéhle jsou výsledky, jako máme nějakou naději, potřebujeme třeba vybrat další peníze, aby jsme v té léčbě mohli pokračovat. A jak se, nebo máte vysledováno, jak se třeba na ty, řekla bych, bohužel pokračující příběhy tváří právě dárci, jestli třeba už spíš ty peníze opravdu věnují, protože mají tu zkušenost, nějak se třeba stotožnili s tím příběhem, už ho v úvozovkách znají, tak je tam větší, nechci říkat úspěšnost, ale že zkrátka lidé tomu projektu věří. Je to přesně tak, protože ty lidi se s tím nějak zžijou, s tím příběhem. Oni, když tam prostě dají své peníze, tak to je, protože opravdu chtějí pomoct. A když chtějí pomoct, tak věří, že to dobře dopadne. A pokud vidí, že prostě ten příběh dál pokračuje, tak to prostě chtějí být pořád součástí. Co je důležitý, každý zakladatel může vložit aktualitu, která vlastně říká, jak ty peníze pomůžou, ať už v průběhu té sbírky, anebo po té sbírce. Řeknou, hele, tak dobrý, tady peníze přišly a koupila jsem si třeba ten vozíček, když bych potřeboval. A dají tam fotku, to znamená, že i ty dárci mají vlastně ten důkaz toho, že to pomáhá od toho zakladatele přímo vlastně skrze ty aktuality. A pokud je takovýhle konkrétní příběh, tak řekne, hele, děkuju, prostě ty peníze tady mi pomohly, ale ještě vlastně potřebuju pokračovat ty léčby. To znamená, že oni jsou pořád jakoby v kontaktu s tím zakladatelem a pořád vlastně jsou s ním vlastně takhle mu můžou pořád pomoct a jsou s ním, jak to řekne, ne svázaný, ale mají mnohem větší ochotu pomoct mu dál. My se k jedné aktualitě dostaneme hned za chviličku, ale asi ještě... Vím, o který mluvíte. Já si myslím, že taky víte. Ještě jenom v krátkosti bych se ráda zastavila u toho ověřování, zdali skutečně za tou sbírkou stojí pravý člověk a ty peníze jdou kam mají. Takže to ověřování závisí na tom dokazování různých dokumentů. Přesně tak. Co politika? Jak se vypořádáváte s politizací dobrých skutků? Protože víme, že váš šéf, zakladatel Donia David Procházka, dříve kandidoval za starosty do pražského zastupitelstva. Zároveň loni v předvolební kampani starostové právě Donio zapojili do své předvolební kampaně. Tak jak se vám to sledovalo? Nechci mluvit určitě za Davida a jeho politickým ambicem, nicméně David vystoupil vlastně z politické sféry. Donio nechce být vůbec politický a nechce být spojovaný s politikou. Myslíme si, že Donio, nebo vyprávění narrativu Donio je právě pomoc druhým, kteří to opravdu potřebujou. Kampaň starostů, se kterým vlastně na některých místech bylo Donio spojováno, Donio nebylo spojované jako samo o sobě se starosty. Starostové chtěli založit kampaň na Donio na pomoc druhým, s čím samozřejmě říkáme jasně, s tím nemáme vůbec žádný problém, je nám v podstatě, nechci říct jako jedno, kdo to založí, ale pokud je to všechno legitimní a ověřený, tak my samozřejmě chceme pomoct. Nicméně i starostové vlastně dávali na svoje proma nebo na svoje příspěvky třeba na sociálních sítích právě to spojení s Doniem. Tam my ne, že bychom se od toho nějak jako veřejně distancovali nebo něco podobného, ale my sami jsme nic takového nedělali s tím, že vlastně tohleto my nechceme ani dělat. Jako Donio není politický subjekt, Donio není v žádném případě spojený s nějakou politickou stranou a ani nebude. Donio nebude ani nechce pomáhat nějakým politickým ambicím a ničemu podobnému.
Asi nejvýraznějším příběhem celého Donia je ten Martinkův. Chlapec mohl podstoupit nákladnou léčbu v zahraničí kvůli velmi vzácné nemoci. Podařilo se vybrat přes 150 milionů korun. Jak jste tu dobu prožíval a možná spíš prakticky, protože zakladatel Donia David Procházka v jednom rozhovoru mluvil o tom, že se během 1 hodiny snad přihlásilo 10 000 dárců. Já jsem tu dobu Donio ještě nebyl, ale samozřejmě jako podle mě velká část české populace to vnímala, příběh Martinka. Já si myslím, že to je něco úžasného. To bylo stovky tisíc lidí, kteří vlastně pomohli Martinkovi. Přesně jak jste zmínila, vybralo se 150 milionů korun. A je to i vlastně v souvislosti s tím, co jsem říkal na začátku, že když jde prostě o záchranu lidského života, typicky vlastně dětského, tak tam se ta společnost, typicky česká, aktivuje a pomáhá. Myslím si, že to je opravdu jeden z nejlepších příběhů nebo nejkrásnějších příběhů. Já nemyslím si, že na Donio, ale vůbec vlastně, že to nějak deklaruje tu českou solidaritu a to, že prostě jako Češi jsou v tomhle tam opravdu velmi unikátní a skvělí. Martinkův příběh se podařilo dostat mezi lidi, zejména díky influencerům. Je otázka úspěšnosti, prostě dostání těch příběhů co nejvíc mezi lidi. Závisí to právě na tom, jak si jich všimnou nebo nevšimnou influenceři? Ne vždycky. Typický příběh Martinka, nebo každý příběh, který na Doniu máme, musí vlastně odpracovat i ten zakladatel, když to řeknu v uvozovkách, odpracovat. Ono se to musí dostat i k těm influencerům, musí to dostat do novin, musí to dostat mezi svoje známí, blízký a přátelé, aby vlastně ta sbírka byla úspěšná. Pokud někdo jenom založí příběh na Donio a vlastně nejde s tím ven, nejde si říct o tu pomoc. Ono to je strašně těžké, už samou o sobě založit ten příběh na Donio a říkat si veřejně o pomoc, chce opravdu jako velkou odvahu. Ale vlastně potom dál s tím pracovat, to je... U těch příběhů máme vlastně teď pána, který pomáhá své manželce, která vybírá opravdu hodně peněz na speciální přístroj, který má pomoct s nádorem na mozku. Ten prostě si to vzal jako životní poslání. Jo, prostě píše do novin, píše do různých redakcí, obepisuje influencery, prostě všechno chodí tady prostě s plakátama. Prostě opravdu jako tam ten zakladatel, to je klíčová věc. U Martinka to byl Martinkův tatínek, který byl v jednom televizním pořadu, který vlastně vyprávěl o tom, co se stalo, co dělají, jak lidi můžou Martinkovi pomoct. A pak samozřejmě v tom příběhu Nikola měla v tomhle tom úplně masivní zásah a masivní vlastně, jak bych to řekl, zásluhu v tom, že se podařilo vybrat takhle vysoká částka. Mimochodem, Martinka máme teď na snímku. Pokud se nemýlím, tak je to snímek z roku 2025, takže je dobře, daří se mu. Čerství kolem Vánoc. Je to přišla tak. aktualita, daří se mu dobře. A s jakým cílem vlastně Donio vzniklo a daří se ho plnit a jaké vize máte třeba do budoucna? Donio vzniklo právě proto, aby se mohly měnit příběhy lidí k lepšímu. A to se daří. Myslím si, že velmi, nejenom Martínek, ale už jenom ty loňských 3000 příběhů, je to aktuálně víc než prostě 12 000 příběhů obecně, se podařilo změnit a podařilo se změnit k lepšímu. Zachraňovali se lidi, zachraňovali se děti, pomáhalo se lidem, pokud měli prostě nějaký neštěstí v životě, který nedokázali ovlivnit. Vždycky říkám, že kdybychom si představili českou společnost bez Donia, Donio letos, myslím si, že v lednu si myslím, že by to mělo být, překoná hranici 2,5 miliard vybraných peněz, což je opravdu jako masivní. A teď si vezměte, že by ty 2,5 miliardy peněz se opravdu 100% dají na pomoc těm druhým. Teď by nebyly. Jo, že vlastně nepomohlo by se Martinkovi, nepomohlo by se prostě ostatním lidem, i zvířátkům samozřejmě. A buď by se to prostě skládalo nějak jinak, možná pochybně, možná přes nějaký kanály, které nejsou ověřený, který nemusí být třeba legitimní, anebo by to třeba museli platit zdravotní pojišťovny, tam, kde prostě třeba nestačí na to zdravotní pojišťovny, pomáhá Donio. Takže já si myslím, že tu misi vlastně pomáhat lidem, kteří to potřebují a měnit ty jejich příběhy k lepšímu, Donio naplňuje a samozřejmě to bude chtít dělat i nadále. Donio funguje od roku 2019 a hned potom potom se toho stalo opravdu hodně. Rok 2020 přišel covid, rok 2022 válka na Ukrajině, ještě předtím
máme za sebou přírodní katastrofy, jako bylo tornádo na jižní Moravě, povodně, ale i řada dalších smutných událostí. Jaký příběh nebo období vás osobně zasáhlo nejvíc? Já mimo ty, opravdu, co jste zmínila, ty nejzásadnější vlastně události, hodně vnímám ty konkrétní příběhy lidí. A i když vlastně já jako ze své podstaty nemůžu být úplně tak hluboko v každém tom příběhu, spíš se snažím vlastně držet nějakou úroveň profesionality pro to, aby mě to třeba jako osobně moc nezasahovalo, protože ty příběhy... A jde to? Je to těžký, ale snažím se s tím nějak jako mentálně pracovat. A pro mě třeba opravdu, a to ještě možná na tohleto konto, my vlastně to, co vidíte na Doniu, ty příběhy, to je 50%. Jo, těch zbylých procent opravdu neprojdou, právě proto, že třeba nemáme dokumenty, nebo že to prostě pustit nemůžeme z jakéhokoliv důvodu. A tam, když člověk pročítá vlastně ty příběhy, které neprojdou, tak často, nebo jsem tam četl, prostě to jsou děti, které píšou, hele, potřebuji pomoc prostě svým rodičům, protože prostě třeba máme nějak nemocná, oni neví, že prostě na to existují nějaké formy léčby, anebo že prostě už neexistují. A snaží se vlastně nám to napsat tím způsobem. My to můžeme jako s tím, hele, tak prostě ať zkusí třeba napsat maminka, nebo jako jak se k ní můžeme dostat, že si třeba sami pomůžeme. Ale to jsou opravdu jako těžké chvíle, tohleto. Pro mě osobně z těch příběhů, který vidíme na Donio, jsou takový ty opravdu jako těžší, když jsou tam malí děti. A i vzhledem k tomu, že prostě já jsem rodič a mám roční holčičku, tak tam, když vidím prostě někoho, kdo opravdu bojuje vlastně o život a chce vidět to své dítě vyrůstat, ale je opravdu jako dost pravděpodobný nebo je reálný, že neuvidí, tak to jsou věci, které jako i mě osobně zasahují velmi hodně. No. Kolik lidí vlastně v Doniu máte na to, aby vybírali právě ty příběhy a dotáhli to až do konce? Je jich tam 7, který opravdu se věnují každému tomu zakladateli a ty právě vlastně i říkají a vlastně jsou to takový rádci a průvodci pro ty zakladatele, co je potřeba vlastně doložit, to je taková ta první fáze. Jak je třeba dobrý i napsat ten příběh, aby byl vlastně prostě transparentní, aby lidi pochopili vůbec celý ten kontext toho příběhu. Protože jenom pokud někdo řekne, mám takovýhle problém, prosím pomozte, to není vlastně ono, jo. Oni potřebují říct, hele, já jsem žil tímhle způsobem. Ty lidi potřebují se do toho trošku zamilovat, do toho příběhu. Pokud tam máme člověka, který celý život třeba vyučoval malí děti a teď prostě jako potřebuje pomoc, tak ty lidi jako spíš pomůžou, protože řekne, on tady žil jako hezký život, on pomáhal prostě dětem nebo pomáhal lidem. Máme tam plno záchranářů, plno lidí, kteří prostě jako zachraňovali životy nebo se jim věnovali, aby vlastně ty lidi ostatní měli ty životy lepší a teď sami potřebují pomoc. Ale pokud to ty lidi, kteří můžou darovat ty peníze, neví, tak je to pro ně potom jako složitější ty peníze vybrat. A jsou to lidé s nějakou specializací, řekněme z oblasti práva, sociální oblasti, zdravotníci, co to je vlastně za lidi, kteří se podílejí na tom výběru? Nemáme doktory přímo u nás, nebo nemáme vlastně takhle specializovaný lidi. Jsou to lidi, kteří k tomu mají prostě jako lidsky blízko. Ohledně vlastně toho schvalování těch příběhů, my na to máme prostě jasný pravidla, který musí prostě pokrýt. To znamená, že není potřeba, aby ten člověk byl nějakým způsobem prostě vzdělaný na tohleto. Ono i v té škále, co my máme od povodní přes zvířata, přes nemoci, přes pomoc třeba nějakým rehabilitacím a podobně, tak to není vlastně, to bychom tam museli mít pro jako spoustu lidí specializací na ty konkrétní případy, což nemáme, takže na to máme prostě vytvoření pravidla. Jsou to lidi, kteří prostě mají k tomu blízko vůbec k tomu segmentu, to je pro nás naprosto zásadní. Mají vlastně tu práci opravdu velmi těžkou, proto i my vlastně jim dáváme zpátky nějaké školení, nějaký prostě jako takovou tu psychologickou pomoc, mají plno jako různých školení na to, jak se chovat k těm lidem, protože opravdu ty zakladatelé nám volají, tam se prostě třeba běžně jsou jako hodinový telefonáty, kdy prostě ty lidi se potřebují jenom vymluvit, jenom se potřebují povídat, trochu pobrečet do telefonu, to je ta naše práce a na to ten člověk musí být prostě jako mentálně odolný. To znamená, není tam nějaké speciální vzdělání na to, jsou tam speciální pravidla, které potřebujeme, aby byly dodržený a ty lidi sami o sobě mají prostě od nás nebo od nějakou péči, která vlastně pomáhá vlastně mentálně a psychicky. My jsme tím začali, tak bych tím ráda i skončila. Málo co dokáže Čechy semknout, jako je sport a právě pomoc druhým. A mě zajímá, čím si vysvětlujete, že to tak je? Já si myslím, že my jsme prostě Češi takovýhle.
Vy jste hrozně dobře zmínila sport, já mám ke sportu strašně blízko, to vidíme na každém mistrovství světa v hokeji, že ve skupině jsme každý trenér. Ale tam hlavně, když se nám daří. A právě, potom, když se nám daří, tak už jsme všichni fanoušci, to je jasný. U té solidarity, já si myslím, že my prostě jsme takový, ty lidi o tom mluví, vlastně ty lidi mají rádi šťastný konce. Myslím si, že my, když se díváme do zahraničí, tam to není opravdu obvyklý. Jo, tam jsou třeba omezené skupiny lidí, kteří pomáhají rádi, kteří to mají v sobě. U nás Češi, viděli jsme to na Povodních, viděli jsme to u Martinka, viděli jsme to u Tornáda. Opravdu myslím si, že my jsme takováhle nátura. Zaplať pán Bůh za to, musím říct. A myslím si, že tohle definuje i tu společnost, ta solidarita. To znamená, že můžeme být na sebe pyšní v tomhle tom, jako Češi. Říká ředitel platformy Donio Adam Sabo. Já děkuju za váš čas pro diváky Epicentra a přeji vše dobré. Mějte Vám se taky hezky. děkuji za pozvání, nashledanou. Já ještě na závěr dodám, že tento díl Epicentra, stejně jako všechny předchozí, můžete sledovat na webu blesk.cz. Poslouchat nás můžete i na všech podcastových aplikacích. Díky, že jste se dívali. Nashledanou.